Takže čau to lidi, dneska chci ukázat na nějaký klávesnici, to hraju. Je to Genesis Thor 660. Červený switche, je fakt najetá. Takže jako fakt jako bomba. Je maličká, 60% nemá numeriku, nemá nic, prostě mám to, co potřebujete na hraní Fortniteu nebo CSK. Ale CSK je spíš větší klávesnice podle mě. Tak k tomu dostanete takovýhle ty dvě. No, tohle k tomu nedostanete, já jsem to jenom sundal, dostanete k tomu tohleto, vlastně. Je to fakt dobrý, jakože, chcete, takhle vám ji ukážu, Genesis klávesnice prostě, úplně normální. A je tam i dual připojení, takže jakože si to můžete dát drátově, i bezdrátově. Já hraju na drátě, protože bezdrátově se mi to jednou vypojilo a prostě je to celkem blbý, když se ti to vypojí. No. Tak asi čus a vidíme se u dalšího videa.